Tak, poslední příležitost, paparaxi. Zkuste vypnout a zapnout ještě. Co? No nic. Vypínáme. To bys přišli jako a jako z internetu nebo z kamery? Co? Kde jste to jako zjistili vůbec? My jsme to zjistili, nebo lépe řečeno, pan kolega Vioral, on je takový záhadolog, tak on s oblibou chodí po takových stránkách záhadologických a v určitou dobu, před několika mnoha lety, narazil na Naudina, možná to znáte, no a tam objevil různé věci a tak jsme se o tom bavili, mě to zaujalo, jak to může lítat, já jsem říkal, to nemůže lítat, ani bohovi, ale potom jsem se díval na ty stránky a viděl jsem, že mu to tam lítá, a říkal, podnik, to bylo dobré, kdyby to tady lítalo. Ale my máme v laboratoři dovolené jenom 24 V, tak jsem tajně, tady najmul, přišel jsem, začalo to s Langerem, šílený Langer, no. Ten dělal maturitní práci, Teslův transformátor, to bylo dole v garáži, z toho lítaly takové blesky metrové. Co je po 10 kV, to nezajímalo. No, co je po 10 kW, to nikdy nezajímalo, tak to byl můj člověk, s tím jsem se dal dohromady, to jsem tady a zaangažoval, který na tom neustále pracoval, protože on přišel do 1. hodiny a řekl, že nám ukáže, jak světelkuje koruna ve sklince. Přinesl se ten svůj zdroj asi s 10 kV, strčil to tady do zásuvky a nějak to tam připojil, už nevím jak. A to bylo takové doporučené zapojení. A ta koruna v té sklince měla kolem sebe takovou koronu, jako koronu, jo, a prskala. Tak to byl můj člověk, hnedka jsem pochopil, že to je ten správný typ. No a s ním jsme začali prostě, protože já mám hodiny, že, musím tady řídit. A někteří blbci jsou schopni se zabít tady na 12 V. Tak musím na něma stát, jo, a hlídat je. A Langera ještě potom jsem si našel další 2, 3.